to mám trošku blíž, nebo zkrátka, nebo tak dlouho hovoří jako kolega. Jsme věděli od prvních minut, že přijede dobrý tým, protože jsme měli Nitru taky slušně zmapovanou. Viděli jsme, že budou pomáhat Skalici, to jsme věděli ze zápasu minulého týdnu, to znamená, byli jsme na všechno připravení. I tak jsme byli odhodlaní to doma zvládnout. Řekl bych, že ten začátek byl takový oťukávací, nebyl z naší strany moc dobrý. A musím říct, že soupeř takovýhle, který tady teďka byl, tady ještě nehrál od léta, protože každý soupeř sem přijde bránit a mně se líbilo a chválím tady hru Nitry, že přijeli a opravdu napadali, hráli útočně, což si myslím, že ten fotbal se mohl i lidem líbit, protože mělo to parametry opravdu velice dobrého utkání. Řekl bych, že soupeř dal možná, myslím, z první střely, že dal šťastného góla, nebo možná z druhý, já nevím, ale moc šanci předtím neměl a my jsme do toho okamžiku měli asi 3 nebo 4 střely, byli jsme v tom zakončení, řekl bych, více aktivní než soupeř, ale bohužel dostali jsme branku, to se stává. A na druhou stranu musím pochválit chlapce, že nesvěšili hlavy a hnedka okamžitě začali hrát a začali být víc aktivní. Jsem rád, že se nám povedlo srovnat a druhý poločas bych řekl, že naše hra byla lepší než soupeře, že jsme měli víc míč na kopačkách, jsme byli kombinovanější. Je pravda, že soupeř opravdu hrál hodně tvrdě, důrazně, což svědčí i ty karty a hodně žlutých karet. Na druhou stranu ke konci utkání, když už tam byli o 2 hráči míň, jsme pak hráli vlastně na 3 útočníky, takže jsme se tam a nebyli jsme schopni tu branku druhou dát a když jsme ji dali, a řekl bych regulérní, protože jsme na to teďka koukali, tak nás poškodil rozhodčí, který vlastně nás tady letos poškodil už po druhý, takže mě mrzí, že v domácím utkání, když dáte v 90. minutě góla, regulérního góla, protože to padalo, míč padal na rameno a dáme z toho regulérního góla, takže neplatí. Takže jsem trošku zklamaný za hráče, protože teď tam sedí v kabině svěšený hlavy a myslím, že ten zápas nikdo nevypustil, že ho odmakali na 100% a já jim za to děkuju.